Kluci, mám pro vás překvapení. Jo? Pojedete na pár dnů k babičce na Moravu. Uděláme si takový speciální prázdniny. Jo, k babičce. No, tak jsme domluvený. Na čem domluvení? Beru kluky na pár dnů k tvojí mámě na čerstvý vzduch. Jako teď? No jasně, Kuba je po nemoci a u Káji jsou stejně maturity, tak co? No tak kluci, vyčistit zuby a vyrazíme. Čau. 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 Co je? Se tváříš, jako by zítra nematurovala. Je to tam. Byla jsem v těch novinách, co mi domluvil táta a všechno jsem jim řekla. Kecáš. Ne, hele, tada. Redaktorka Zorka Horká, perličky z regionu. Je strašně vtipnej. Ne, normálně si mě nahrála na diktafon a říká, že to je strašně zajímavý a že by z toho mohla být velká kauza, možná i v celostátních novinách. Jsi dobrá. Hele, jestli Peršín zakuká, tak ti tady normálně odhalíme pamětní desku. Jo, tak to už bys pro kameníka, prosím tě. Jď to sem. V hlavě nám hraje 6. pád a srdce 7. bije. Žijem svůj vlastní referát na téma nostalgie. Bla, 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 bla. Ze všech stran, co se musí. Bla, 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 bla. Ať si to někdo zkusí. Bývá to nad naše síly, tak se můžem zmílit. Toužíme prožít každou chvíli, a nejen ty, co zbyli. Život nám píše další díly, seriálu jak jsme žili, než se nám začnou krátit síly. Chceme se ptát, co bude dál. Ano? Ahoj, Vlaďko. Ahoj. Co tady děláš? Jsem si říkala, že se stavím, ale jenom na chvíli, to víš, noviny se sami neudělají. Kávu nebo panáka? Celou flašku. Cože? Mám u tebe. Aha, tak sedni si, prosím. Děkuji. No? No, tak si tak včera sedím v redakci a zaklepe taková holka, že prej má super kompro na ředitelku jedné školy. Pokračuj. Pak mi o tobě řekla moc zajímavé věci. Ale vážně, ty tady máš nějaký odposlech? Prosím tě, co je tohle za blbost? Klid, prosím tě, mě to nevá, i kdyby to byla pravda. Dík. No, a kdo to byl? Jméno nechtěla říct, ale neboj. Mám ji nahranou, takže bys ji snad podle hlasu mohla poznat. A nebyla to náhodou taková malá, příšerný modýlku? No tak to ti to snad ani nemusím pouštět, když hned víš, která by je. Ne, jen mi to půjče, já si to ráda poslechnu. Ale večer mi to prosím tě hoď domů, budu to potřebovat. I s tou flaškou. Pořád piješ irskou? Některé zvyky se nemění. Moc děkuju, máš to u mě. Ale prosím tě, nebej tebe, tak ten můj blbec nikdy neodmaturuje. A vlastně jak se mám, jak mu jdou práva? Myslím, že tam tu matiku vůbec nepotřebuje. Právník se vždycky hodí, viď? No, to mi povídej. Tak pa. Dík. Večer. Děkuju. Eliško. Honziku, promiň, já teď hrozně spěchám, tohle všecko musím rychle opravit. Jasně, takže se sejdeme až tam, jo? Kde? No na střelnici. Musíme trénovat na pozítří. Na pozítří? Na pozítří jsou ty závody. Promiň, já jsem na to úplně zapomněla. Na závody? No, když tady ve škole je toho teď tolik. Ty jsi se tak těšila? No, těšila, ale se mě to úplně vykouřilo z hlavy, promiň. Závody se ti vykouřily z hlavy? No to víš, maturity, štěnice, inspektor, je toho moc. No jasně, počkej, takže teďka, když jsi si vzpomněla, tak přijdeš, ne? Přijdu, trénovat se musí, to bys jako instruktor měl vědět. Takže ve 4? Ve 4. No. A pozítří jim to nandáme, jasný? Nandáme jim to. A nezapomeň, nejenom ve 4 jsi jenom moje. Ano. Prosím. Ježišmarja, toho je. No jo, no. Jestli byste byl tak hodnej, pomůžete mi s tím do umývárky k tělocvičně, já to tam snad nějak umyju. No já už minimálně 2 roky říkám Marcelovi, ať koupí do chemické laboratoře myčku. Protože oni to vždycky takhle strašně zaflákají. To je super nápad, teď já mám doma novou myčku. Jo? No, tak si zavolám taxíka, odvezu to domů, nahážu to do myčky a ráno to zas přivezu. Ne, my to uděláme jinak.
My to naložíme ke mně do auta, já vás odvezu domů a zítra si to zase vyzvednu. Co by šlo? Tak domluveno. No jasně, děkuju. Není zač. Zdravím vás, kolegové. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Můžu vás na chvilku vyrušit? No, rušte. Ráda bych vám něco řekla. Já si uvědomuji, že jsem poslední dobou na vás měla málo času. Málo jsem se zajímala o vaše problémy. Měla jsem sama starosti s konkurzem na nového ředitele, do toho maturity a tak dále a tak dále. Takže bych vám chtěla připomenout, že jsem tady pro vás, s čímkoliv budete potřebovat. Ráda vás vyslechnu. Hezké. Takže, má někdo něco? Má někdo něco? Tak, vypadá to, že nikdo nemá nic. Ne? Takže děkujeme za ušlechtilou nabídku, ale zatím nemáme nic konkrétního. Dobře, já vám děkuji za pozornost a připomínám, že u mě máte kdykoliv dveře otevřené. Díky. Děkujeme. Co to zase mělo být? No, teď jste to slyšeli. Jestli máte nějaký problém, tak ho vyslovte nahlas, srozumitelně a Eva vás ráda vyslechne. Jistě. A navíc má dveře otevřené. Ano. Otevřené. Jo. Ušel asi ke zpovědi. On si vážně myslí, že zavelí a my tady všichni sklapneme kufry. Ale to s tou Evou je taky hodně důležitý, ne? Na všem jsme se dohodli, tak proč se chce ještě scházet? No tak, aby jsme někde neudělali asi nějakou chybu. A proč zrovna u tebe? Protože se teď prostě scházíme u mě. No. A co trénink? Tady si člověk fakt nemůže nic domluvit, aby nepřišel Matula a nepřevrátil mu to vzhůru nohama. Prosím tě, nepřeháněj, všechno stihnem. Jasně. Mimochodem, to, co se tady teď děje, to je důležitý i pro tebe. Tak já mu u tebe doma stluču tribunku, aby měl kde řečnit a ty mu můžeš na papírus zaznamenávat každý jeho úžasný slovo. A víš, že ti to náramně sluší, když se chováš jako neandrtálec? A nedáte si aspoň kafe, když už jsem vás takhle zdržela? Co nás to nestálo za řeč? Ne. Jsem vaším dlužníkem. Tak já nevím, nemáte třeba aspoň žízeň nebo trochu vody, šťávu vám udělám. Víte co? Jedno malý kafičko bych si přece jenom dal. No vidíte. To malovali kluci? Ano. To je hezký. Jsou šikovný. Děkuju, já vím. To už jdou ze školy? No, to určitě ne. Ahoj, Majko. Ahoj. Dobrý den. Dobrý. Jo, tohle to je pan Kuliš. Ale vy už se znáte, že jo? No jasně. Pan školník mi jenom pomohl přivést ze školy tyhle věci, víš? Jak to, že už jsi zpátky? Tak nakonec jsem si říkal, že by se mi po tobě stejskalo, tak jsem kluky nechal u babičky samotný. No, oni mě stejně nebudou nějak postrádat, že jo? No, ale já nebudu rušit, když máš návštěvu, tak... Ne, prosím vás, já jsem stejně na odchodu. Ne, seďte, v klidu si to dopijte, já skočím nakoupit, jo? A ten inspektor přijede zítra. Ano, zítra ráno, přesně v 7:00. No tak je to jednoduchý, ukážeme mu tu štěnici a je vymalováno. Jako, já nevím, co tady řešíme, proč se tady musíme scházet. Zítra jsou maturity, každý máme spoustu svých starostí a svý práce, ne? Ale to není tak jednoduché. Víte, co udělá Eva? No tak co by dělala? Každému bude jasný, kdo tam tu štěnici dal. Já vím, co tím Vladimír myslí. Lenerová může všechno popřít. Přesně tak.
A lhát teda umím, o tom já něco vím. A to jsme jako nevěděli, když jsme toho inspektora zvali, jo? No a nemohlo by se třeba zkontrolovat, kam od té štěnice vedou dráty? Je bezdrátová, Ačko. Aha, tak pardon. No ale jestli si to všechno nahrávala do počítače, tak bychom se do něj mohli podívat. A on nám potom může tvrdit, že jsme jí to tam narafičili my. Nebo byste jí třeba mohli trochu mučit, aby se přiznala. Maminko, co tady děláš? Já myslela, že bydlím. Dobrý den. Přinesla jsem vám koláčky. Je mou povinností nosit jídlo tajné odbojové skupině. Posílá Miluška. A taky se nabídla, že vám vyšije zástavu. Já si s dovolením jeden vemu, já jsem totiž nestihla oběd. Děkuju. Prosím. Ježiši, to teda byl dneska den. Já bych si s dovolením také vzal, Dášo. Díky. A kdybyste cokoliv potřebovali, třeba roznášet letáky nebo vhodit kódovanou zprávu do mrtvé schránky, sehnat kyanit, jsem k dispozici. Mám. To je roztomilý nápad. Nejdůležitější bude přesvědčit inspektora. A toho dosáhneme jedině tehdy, když vylákáme Evu do pasti. A to si jako představujete jak? Mám plán, ale ten vyjde jedině za předpokladu, že Milada přesvědčí Evu, aby byla připravená, že se ve sborovně bude něco dít. Aby poslouchala. Jako já? Ne, jako Eva. Ano. No, tak teď jo, v pořádku, tak já to nějak zkusím. Výborně. A my ostatní uděláme tohle. Co to mělo být? Vždyť jsem ti to vysvětlila. Jen mi pomohl s tím sklem. Ty proti mně pořád něco musíš vymýšlet, co? Jen mi jsem dovezl ty 2 těžký koše. Úplně náhodou. Když jsi myslela, že nebudu doma. Prostě jsi vymyslela první záminku, jak jsem nakýblovat prvního chlapa, kterýho potkáš, co? Ty přece moc dobře víš, že takhle to nebylo. Já jenom vím, že tohle byla poslední kapka. Když se ti nedá věřit, tak zůstaneš doma. Zítra dáš výpověď. Ale proč? Vždyť se přece vůbec nic nestalo. Já potřebuju chodit do práce, jinak se tady zblázním. Cvok seš už teď, nezapomínej na to. Papírově potvrzený cvok, který se nedokáže postarat ani o vlastní děti. To je ale hrozný svinstvo. Pelešit se s cizíma chlapama, to není svinstvo. Takže zůstaneš pěkně doma a budeš vzorná manželka a máma, o to se postarám, jasný? Jasný! Jasný. Dobré ráno, dámy. Hodně štěstí. Dobré ráno. Pojď, tvoji holky. Palu vzhůru. Dobré ráno. Dobré ráno. Co pak? Pane Koleši? No. Teď vám tam chybí čárka. No? Čárka? Mhm. Dobré ráno. Hodně štěstí. Maturanti. Kde je to? Ano, dále. Ahoj. Ahoj. Co tak brzy? Začínáme až za hodinu. Děje se něco? No, něco se asi děje. Aha. A co? No, já přesně nevím. Stalo se něco? No, já nevím úplně, jak bych ti to řekla. Česky.
Byl teď za mnou starý, že sem přijde inspektor. To je v pořádku. Dohlídne na průběh maturit. No jo, ale on sem přijde hned teď. A potom mají tajnou poradu ve sborovně, tak jsem si říkala, že ti to řeknu, aby si to věděla. Jakože bych tam měla být taky. To ne, ale já myslím, že teda bude něco asi proti tobě. Co mám teda dělat? No já nevím, já jsem si říkala, že ti to řeknu a kdyby se tam jako potom něco řešilo, tak ti to potom řeknu. Jo, řekneš. Tak jo. Tak děkuju. Ještě, že tě mám, co bych se bez tebe počala. Tak jo. Dík. Tak ahoj. Pa. Vladimíre, je opravdu takováhle šaškárna nutná a ještě k tomu v den matury? To není šaškárna, tady to je jediné místo, kde si můžeme v klidu popovídat. Tady máme soukromí. Ty jsi se asi opravdu zbláznil. Prosím tě, situace je skutečně vážná. My jsme zjistili, že nás Eva odposlouchává. Ve sborovně je štěnice. Štěnice? Jo. To nemyslíš vážně? Bohužel ano. A jste si jistí, že je to Eva? Jo. Nemohlo to tam zůstat po estebácích z Ale doby totality? ne, prosím tě, to určitě ne. To je velice vážný obvinění. A ještě okolo maturit. Máš na to důkazy? Ale no tak kvůli důkazům seš tady ty. Co se rabuju? Co je? Tak už to mám za sebou. Co? A myslím, že se chytla. Dobře, tady nemusíte šeptat. No ale co, ty by šla okolo. Tak dost! Tak dost. Můžete mi říct, co se tady chystá? Prosím tě, my tě teďka odvedeme do sborovny, tam ti nahlas srozumitelně vysvětlím, co se tady děje a uvidíš, že se Eva chytí a okamžitě přiběhne. No, a to, že přiběhne, no tak to bude ten důkaz. Rozumíš? To není tak složitý. Ale to přeci nejde odejít takhle ze dne na den. Ale to víte, že to jde. To je nevýhoda toho vašeho Schwarz systému. Marceli, nezlobte se, ale vy si přece uklízečku najdete 1, 2. Ale já jsem myslel, že jste u nás spokojená. To ano, ale... Mám teď hodně práce a bez pomoci svojí ženy se prostě neobejdu. Dobrý. Ona navíc není úplně zdravá. Dobrý den. Dobrý. Tak si představ, co nám tady paní Majka přišla říct. Co? Normálně končí dneska. Jo. Co tak najednou? Já teď budu mít asi mnohem víc práce doma a taky poslední dobou se zase necítím dobře. No ale říkala jste, že... Už jsem všechno řekl vašemu hospodáři, on vám to jistě všechno rád převypráví znovu. No, já se aspoň odpoledne zastavím pro to sklo. To není potřeba. Já ho sem přivezu. Já vám vrátím klíče. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Teda, mějte se tady hezky. Naschle. Naschle. Teda jestli mi chceš teďko tvrdit, že tohle není nějaký divný, tak jsi divnej ty. No člověče, je to divný. Posledně mě spadla, že nemocná není. A víš co, já si myslím, že jí to normálně zarazil on. Včera, když se vrátil domů, tak se Majka začala třást jako vosika. On jí chce mít doma, aby jí mohl hlídat. No dobře, ale proč? Protože je to zmetek, proto. A na ty já mám sakra čuch. My 4% jsme na zmetky extrémně citliví. Já bych mohl zmetky vyhledávat jak prase a níže. Ale mně se to nějak nezdá. Co s tím budeme dělat? Nic. Nám přeci do toho nic není. A já jdu odholovat dalšího zmetka. Už se na to moc těším. Děkuji. Račte, pane inspektore. Dobrý den. Všechny důkazy vám předložíme tady ve sborovně. Prosím. Důkazy o čem? No o praktikách, které paní ředitelka Lennerová k vedení této školy používá a které jsou v demokratické společnosti naprosto neakceptovatelné. Naštěstí se nám podařilo zajistit řadu věcných důkazů. Prosím. A ty důkazy máte kde? Tady leží před vámi. Prosím. Přečtěte si je. Máme čas?
V klidu, nikam nespěcháme. A to je všechno, co máte? Ne. Ještě z druhé strany. No. Tohle jste už viděli? Co je, co se stalo? Co to je? Prosím. Šikanovaná ředitelka. Co prosím? Co tam? Už to tam není. To není možné. A proto bychom se měli tázat, jak se může prověřený a kvalitní pedagog, pod jehož vedením škola evidentně vzkvétá a prosperuje, proti zákeřnému útoku labilní studentky bránit. Jen tak, že se spolehne na náš zdravý rozum. Na to, že každému bude jasné, na čí straně je pravda. No to snad není možný. Já to nechápu. Takže my se dneska sejdeme, abychom ji odhalili a v novinách vyjde článek o kauze odposlechy a píše se v něm, že odposlechy neexistují a že si je vymyslela nějaká labilní studentka. Mně to nedává žádný smysl. Přesně tak. Nedává to smysl. Nedává. Takže, přátelé, rád jsem vás viděl, ale v zájmu školy a v zájmu vás všech bude lepší, když budeme dnes předstírat, že jsme se neviděli, ano? Ale prosím, klid, prosím. Uvidíme se u ústních maturitních zkoušek. Nashledanou. Nashledanou. Nazdar. No chápete někdo, jak se to mohlo dostat ven? A notabene do novin. Tak někdo to musel asi vynést, že jo? Ostatně času jsme mu na to dali dost. Tady vymýšlíme plán, místo toho, aby jsme rovnou zavolali policajty, že jo? Já teda nevím, ale Julie to věděla. Teda naše Julie. No tak to je ale jasný. Takže to Julča vyslepičila dál a někdo z nich se pokusil Evě pomstít. Stejně jako my. To musela být Bela. Tohle je přesně její styl. Bože, to je nána. No je jasný, že Eva má známý po celém městě, takže se zná i s novináři. Prosím vás, opravdu mě to mrzí. Ale to není vaše chyba, milátko, to je spíš moje chyba. No to jo. Dobře, ale co teď? Já nevím. To jsme v háji. Protože ona to takhle nenechá. Pane Bože, za 10 minut začínáme. Fajn. Fajn. Posaďte se. Každý rok před sebou vidím bledé, vyděšené studenty, kteří přestali věřit, že něco umí a že vůbec k něčemu jsou. Mám proto připravený takový projev na povzbuzení sebedůvěry. Ale protože vás všechny náhodou dobře znám a vím, že jste vynikající a že to zvládnete levou zadní, tak takový motivační projev myslím, že vůbec nebudete potřebovat. Takže jdeme na to? Ne. Neklesejte na mysli. Prosím. Hodně štěstí. Ať se daří. Prosím. Nepokaz to. Moje žena se tahá se školníkem. Já se s nikým netahám. Proč seš takovej? Udělala jsem přece úplně všechno, co jsi chtěl, tak proč mě nenecháš? Jak to se mnou mluvíš? No, otevři! Otevři, ti říkám! Ježiši Kriste. To už spolu nedokážeme mluvit jako dospělí lidi. To je neuvěřitelný. Otevři. Otevři, slyšíš? Tohle si nezvykej. Naposledy ti to říkám po dobrým. Otevři. Tak otevřeš ty blbá krávo, nebo ne? No, já musím na pivo. Jinak bych ty dveře rozmlátil. Jo, já musím na pivo.
Beru si tvoje klíče. Tak si tady zatím dělej, co chceš. No, takže se asi všichni shodneme, že nejvhodnější reakcí na ten pokus o nadstiutrhání bude můj dopis, ve kterém uvedu věci na pravou míru a napíšu, že mám podporu celého pedagogického sboru. Souhlasíte? Paní kolegyně, prosím vás, nechte těch šaškáren. Všichni tady v té místnosti víme, co se stalo a kde je pravda. Jak myslíte? Ale určitě se shodneme, že všichni v této místnosti chtějí učit na naší škole i po prázdninách. Ne za každou cenu. Budu si to pamatovat. Já vám jinak všem děkuji za přípravy k maturitám. Odvedli jste skvělou práci, prosím, nepolevujme. Čekají nás ještě ústní zkoušky. Děkuji za pozornost. Abych nezapomněla, Milado, chtěla bych po maturitách s tebou mluvit o tvé funkci zástupkyně. Myslím si, že v ní nejsi zrovna 2krát spokojená. A je to pak až osobně. Naschledanou. Tak, to bychom měli, co? Velký, komplikovaný plán. My jsme nemohli jen tak zavolat policii, co? Protože to navrhoval jen pan Kotrmelec. Perfektní. Zbývá nám necelá minuta. A to bylo, paní profesorko. Děkuji. Zkontrolovala jsi všechno? Ano, a moc děkuji. V pořádku. 5, 4, děkuji. 3, 2, 1. Konec. Ze zadních lavic, prosím, se sbírejte testy a přineste mi je sem. Vím, že jste všichni nesmírně dobří a zvládli jste to a zvládnete i dnešní slohovou práci. Děkuji vám. V pořádku? Díky. Teď se běžte občerstvit, odpočinout si a ještě se uvidíme. Naschledanou. Naschledanou. Julča, dala jsi to? Tak snad jo. To je 3. No Ačko. Holky, tohle si musíte přečíst. Co to sakra má být, tohleto? No pěkný průser. Ta novinářka to úplně celý překroutila. Z tebe udělala pošuka a z Lenarky hvězdu. To zbyla ty, co? Ty jsi fakt už zbláznila? Ty toho nemůžeš nechat? Ty se chováš jak normálně posedla. Ty už se budeš taky vycpat, jo? Ty maminčinej mazánko. K maturitě ti pustila, ne? A ty si musíš myslet takovouhle kravinu. Ale to není kravina. To máme zjištěný. Zjištěný? Asi vám to zjistila tady paranoidní madam Izabela. Náhodou nám to řekla. Mates, pojď pryč. Tohle nemá cenu. Ty jsi tak ubohá. To říká ten pravý, že jo? Krása. No tak to je vlastně. Dobrý den. Nazdárek. Je tady někde máma? Máma? Já nevím, tak je doma asi, ne? Jak doma? Proč doma? Kajo, já nevím, jestli je doma. Jak to, že není tady? Tak se jí zeptej. Stalo se jí něco? Co by se jí mělo stát? Prosím tě, nic se jí nestalo, akorát ráno tady byla a říkala, že už tady nebude pracovat. A kdy tu byla? Dneska povídám, s tátou. Kdy tu byli? Já nevím, ráno, prostě ráno. Tak já už musím. Kájo, počkej. To byl Kája Šmíd? No. A co tu dělá, teď má být u babičky? Babičky, no to já nevím. Byl nějaký vyděšený, furt se ptal po mámě a hlavně, jestli se jí něco nestalo. Jak nestalo? Majka tady není. Ráno tady byla a dávala výpověď. Přesně řečeno, ten její dával výpověď za ní. Ježiši, jakou výpověď? Jakou normální výpověď, takovou tu ze dne na den. Pane bože, snad se to zase neopakuje. Ale co, ta její nemoc nebo co? Nebo co povídám? Krucinál ženská, tak už něco řekněte. No Milan, prostě kdysi Majku byl, ona potom od něj utekla. Cože jí byl? Ježišmarja.
Ale tak já doufám, že to tak není, ale přesně takhle to tehdy probíhalo. Co ty děti? Ty děti on mlátí taky. Cože? Já nevím. No, Káju. Pojď dál. Tak jaké jsi vybrala téma na svoji slohovou práci? Úvahu na téma, kdybych měla křídla. Jistě. Asi si říkáš, proč jsem tě zavolala. Budeš se divit. Chci ti poděkovat. Zřejmě to bude jednostranný rozhovor, ale konec konců. Ty už jsi si svýho řekla dost, že? Já vůbec nevím, o čem mluvíte. Jevenko, já moc dobře vím, že jsi to byla ty. A kdyby si to náhodou chtěla popřít, tak tady tě mám nahranou. Jednou pochopíš, jak je důležité mít přátelé na správných místech. Možná vlastně i nepřátelé, protože nebýt tebe, tak by mě kolegové zastihli zcela nepřipravenou. A samozřejmě by bylo v ohrožení i mé vítězství v konkurzu na ředitele. Takže vřelé díky. A navíc mám tady skvělý důkaz, že jsi mě chtěla zdiskreditovat. A můžu tě zničit. Jenomže to neudělám. Dám ti ještě poslední lekci. Člověk by neměl plýtvat silami na protivníky, kteří za to nestojí. Jdi. No. Mami? Kajo, co tady děláš, pojď se. Já jsem přijel zpátky. Já jsem se bál, táta byl divný a já měl strach, že tě zase... Káječku můj. Počkej, ale babička o tebe bude mít hrozný strach. Nebude, já jsem jí řekl, že jdu k Mirkovi a že si budeme celý den hrát a pak jsem šel na autobus. Ty můj malý hrdino. Mami, No. Co se děje? Nic. Já jsem jenom hrozně ráda, že jsi tady. A proč jsi byla zmlčená? To asi tatínek omylem zamknul, když šel. On ti zase mlátí, že jo? Já ti to pak všechno řeknu a teďka půjdeme. No, pojď. Chodem se schopí, zamkni se tam. Táta nesmí vědět, že jsi utekl. Jak to, že je vodem Čínu? Já jsem našla Kajový klíče. A neutekla jsem. Milo, já tady na tebe čekám, abych se ti omluvila. Prosím tě, promiň mi to, že jsem tě předtím tak naštvala. Já jsem strašně pitomá a taky se moc omlouvám, že jsem se před tebou zavřela. Tak to rád slyším. Takže si rozumíme? Jasně. Měl jsi pravdu, promiň. Tak mě napadlo, když teď budu doma, nechtěl by si, abych ti třeba zítra k obědu udělala kachnu? No. Ale to bych potřebovala jít nakoupit. Nemohl bys mě, prosím tě, hodit do obchodáku? Mají tam na Drůbež akci. Tím se teď nebudeme zdržovat. Musíme si spolu promluvit. Posaď se. Co jsi tak nervózní? Já? Nic nejsem. Margo, co furt sebou meleš? Co je? Nic, opravdu. Ty se bojíš. Ty máš špatný svědomí. Že ty se taháš s tím školníkem, co? No co furt čumíš na ty dveře? Nic, já tě poslouchám, povídej. No do prdele, co to s tebou je?
Koho tam máš? Nikoho. No, tak se podíváme. Ne. Ne, prosím tě, ne. Ne. Nechoď tam. Ne. Uhni. Ne, já tě tam nepustím. Ne, nechoď tam. Nech mámu, nebij! Zprávku, co tady děláš? Kájo, utíkej, nech tam jet! Kájo! Ježiš, to snad ne. Kájo! Kájo! Okamžitě toho nechte! A co? Volám policii! Mami, maminko! A že si doufaš, co? Na kluka! Svině! Půjď to se mnou! Majko, můžeš se hejbat, Majko? Dělat něco. Hej, oni si tě policajti najdou, kreténe! Si počítej! Budeš sedět, až zčernáš. Mami! Jdeme na nemocnici, jo? Jdeme na nemocnici, to bude. Ahoj. Ahoj. Kde máme Petra? Je u Davida, šrotí se ještě matiku. Voilà. Jsi slavná. Ty jsi to taky čet? No samozřejmě. Sekretářka mi proto běžela speciálně až do trafiky. Kdo to byl? Kaplanová samozřejmě, to ti nedošlo. Bela? Kdo jiný než ta malá psychopatka? Co je? Co mlčíš? A nic, nevím. Nějak mi to k ní nesedí. No ty se mi snad zdáš. Tak ta holka málem zničí život tvýmu synovi. Mstí se celý tvý rodině a ty si ji ještě budeš zastávat? Ale já se jí nezastávám. Ty jsi normálně proti mně? Víš, jaký to je, když proti tobě všichni útočí? Když není na škole jediný člověk, který by byl na mý straně? Když vím, že se všichni tajně slejzají v kutlochu u toho kulicha, aby vymysleli další podraz. Protože víš, že kdyby se sešli ve sborovně, tak bych je mohla náhodou... Tak bys je mohla náhodou slyšet, chtěla jsi říct. Ne. A kdyby jo, tak co je na tom špatného se bránit všelijak, když proti tobě všichni útočí? Takže ty mi ani nepopíráš, že jsi tam tu štěnici dala. Dala, nedala. To snad není důležitý. Je to důležitý. Není to důležitý. Je to důležitý. Není to důležitý. Je to strašně důležitý, Evo. To, co děláš, už je totálně přes čáru, rozumíš? A jestli je tohle všechno pravda, tak já s tebou nechci žít. Prosím tě, hlavně mi tady nevyhrožuj. Ty si myslíš, že já to mám jednoduchý? Já bych taky ráda přišla z práce domů, flákla tady s sebou na gauč, nebo si zahrála šachy, vypustila všechno z hlavy. Jenomže já nemůžu, víš? Já teďka například musím vzít flašku, jít za Vlaďkou a dělat, že jsem její kamarádka. Protože tě z toho vytáhla, že? Vrátím se brzy. Ano. Pardon. Asi za 2,5 hodiny. Dobře, děkuju vám. No, takže všechno je zařízený. Jo, Majko, ty teď pojedeš s Kájou a s panem školníkem do špitálu. Jo, necháš se vyšetřit, abys to měla potvrzený od doktorů. Policajti za tebou přijedou do nemocnice, ano? Já dojedu pro Kubíka, prosím tě, volala jsem maminku, všechno se mi řekla, ptala se, jestli má přijet. No, až my přijedeme z té nemocnice, tak já tady radši vyměním zámek. No, to je dobrý nápad. Milana už hledá policie, jo? Děkuju. Jsi strašně hodný. Prosím tě, promiň, že mi to nedošlo dřív. A ty si opravdu vypadala zle a on prostě toho dokázal využít, víš? Jako kdybych neříkala, jak to všecko takhle dopadne, viď? Ježiš, já jsem úplně blbá. Milano, prosím, nech toho. On mě vydíral blázincem a že mi se bere kluky. Jsem prostě musela dělat, že se nic neděje. No, prostě měla jsem to poznat. Hele, pojďte, ať to máme za sebou, jo? Hlavně, aby vy jste byla v pořádku. Pojďte. Pomalu, jo? Bondo. Pomalu, pojďte. Co? Dobrý, ono se to rozleží až zítra, to už znám. Nebojte, teď už to bude jenom lepší. Pomalu, jo? Dobrý.
Promiň. Mě se neomlouvej. A jestli budeš mít zítra takovouhle mužku, tak se nemusíš chodit. Včera si střílela jak vnučka Viléma Tella. To jsem myslela na ty odposlechy. A dneska? No vlastně taky. Na odposlechy, na noviny a hlavně na to, jak to Evě zase hezky prošlo. Tak já nechci říkat, že jsem to říkal. Ale ten Matulův plán byl od začátku úplně mimo. No asi ano. Mně je i jeho líto, jak se pořád Don Kichotsky snaží a nic se mu nedaří. Teda skoro nic. Z toho pití se docela dobře dostal, že? Teda doufám. Ty jsi k němu tak velkorysá, protože ho lituješ. To je všecko. Já se to budu muset naučit taky. No ještě, že jsi mi vysvětlil, co vlastně cítím. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte dál. Děkuji. Já jsem se přišel jenom zeptat, jestli náhodou něco nepotřebujete. Ne, všechno je v pořádku, kluci ještě spí. Mají za sebou docela náročnou noc. Dneska zůstaneme doma. Nepotřebujete třeba něco nakoupit, nebo tak něco? Jste strašně hodný, ale my tady všechno máme. Tady jsem vám přinesl telefon. Telefon? Milada mi říkala, že vám zabavili telefon, tak asi bude lepší, když se budete moc dovolat. Kdyby něco náhodou. Ale to já přece od vás nemůžu přijmout. A nic si ho vemte. Já jinak nebudu mít klid. To muselo být strašně drahý. Ale ne, nebylo to drahý. Já jsem to kupoval přes Zboží.cz. Tak to berte jako takový poplašný zařízení. No, kdyby se náhodou něco dělo. Já vím, že to ještě neskončilo. On se určitě vrátí. Jako já jsem vás nechtěl vyděsit, ale hejte, chlap, který zmlátí ženskou a dítě a potom zdrhne před takovým pupkáčem, jako jsem já, to je normální zbabělec. A teď už vám neublíží. Jenomže vy ho právě vůbec neznáte. Tak víte co? Dokud ho nenajdou, tak já na vás budu dávat pozor a Milada taky. Platí? Jo. Tady máte i novou simku a hlavně, prosím vás, naučte to číslo děti, jo? A kdyby cokoliv, je tam i spojení na mě. Tak zatím naschle. No. Naschle. Děkuju vám. Strašně moc vám děkuju za všechno. Není zač. Mějte se. Tady máme tu teplou užitkovou vodu. Marcel, s tím si za Evu. Jo, Vladimíre, Marceli. Dobrý den. Dobrý den. Vladimíre, možná jsme to vzali tak trochu za špatný konec. Tak mě napadlo, nechtěl byste se dneska přijít podívat na závody? Na jaký závody? Čí závody? Ve střelbě. My máme dneska závody, tak možná by Elišce udělalo radost, kdybyste jí přišel fandit. Eliška střílí? No jasně. Proboha, z čeho? Statne z pistole? Samozřejmě. Ona se vám nezmínila? Já jsem myslel, že to víte. Už asi půl roku, dej to moc dobře, už má několik medailí. Je to talent, fakt talent. Tak to jsem rád, hezký teda, no. No víte, děkuji za pozvání, to každopádně, ale já si na zbraně a na střelbu příliš nepotrpím. Já jsem spíš pacifista. A to já bych zase šel. Pojďte taky, šéfe. Víte, jakou bude mít Eliška radost, když bude vědět, že jí fandíte zrovna vy? Myslíš? No, jistě. Víte, jaký na vás záleží. No tak, jestli to Elišce udělá radost, tak přijdu rád. Fajn, tak jo. Děkuji za pozvání. Jo. Je to pro mě překvapení, samozřejmě. Přece byste mu to nechtěl dát zadarmo. Jasně si značkoval území. A možná byste si mohli dát i souboj, když už tam budete mít ty pistole. Teda já jsem naprosto konsternovaný, tak Eliška střílí.
To je to samé, jako kdyby mi řekl, že je členkou Al-Kaidy. Vymknuta z kloubu, naše doba šílí. Bože. Tak já už teda jdu. Za chvíli to začne. Dobře, jen běž. A prosím tě, neboj se, angličtinu zvládneš levou zadní, proto jsi byl 2 měsíce na Maltě. Jo, já vím, mami. Hnus, co? Nic příjemného to není. Já jsem se kvůli tomu s Belou pohádal. Tohle už teda přehnala. Víš co, já si myslím, že se ještě nespamatovala z toho vašeho rozchodu a proto kolem sebe kope. Jenom by mě zajímalo, jak mohla přijít na takovouhle kravinu. Ale teď na to nemysli, Peťulko. Teď máš před sebou mnohem důležitější věci, na které se máš soustředit. Tak, zlom vás. Fuj. No, hezky je to tady, hezky. Slyšíš to ticho? To mlčí můzy. Dobrý den. No, pane, jo. Ale to je překvapení. Děláte? Ahoj. Tak zase takové překvapení by to být nemělo, když jste nás pozval. No pro mě to teda je překvapení, jak jste nás tady vůbec našli. No. Já jsem Vladimíra s Marcelem pozval, aby nám přišli fandit. Není nějaký problém. Ne, já jsem ráda, že jste tady. No tak, Eliško, já, než začneš střílet, tak jsem ti chtěl předat takový dárek pro štěstí a na památku. No. Počkej, podrž mě to. No. Co to je? No, je to pistole a přitom to není pistole, tak se podívejte. Jak takhle? Tužka a papír jsou nejúčinnější zbraně. Hodně štěstí, pevnou ruku a přesné oko, Vladimír. No, to je hezky. Ta nábojnice, to je ta tužka, víš. Děkuju. To je dobře, že jsi je pozval. Nejdřív jsem myslela, že mě to znervózní, ale teď vidím, že to půjde úplně samo. Tak jo, my se budeme připravit. Děkuju. Není zač. No, jak se vám tady líbí? No, ještě nevím. Mě čím dál víc. Kolty byly taseny, harmonika hraje, chuchvalce křoví, žene vítr savanou, z kostelíku zní zdáli zvon. No, bude veselo. Bez tebe mám jenom chvíli dlouhou, naplněnou spoustou divných snů. V nich starý kostel modlí se mou touhou. A já prosím, nechte zvony znít. Jen zvony ví, co si mi vzal. Jen zvony ví, co bude dál. Přijde jenom skladatel a básník, který umí sto divných snů žít. Má píseň bude růst jak třetí krávník. A já prosím, nechte zvony znít. A já prosím, nechte zvony znít. Jo, to vůbec nebylo špatné. Ale pro dnešek to už rozpustíme. Tak naschle. Ahoj. Některý z vás zítra maturujou z matiky a já bych vás nerad okrádal o čas na přípravu. Aspoň jsme se trochu odreagovali, ne? A vy nevíte, že den před zkouškou si na to mají studenti už vykašlat? Ale taky moc dobře vím a z vlastní zkušenosti, že právě tu noc před zkouškou se toho člověk nejvíc naučí. Co ta anglina dneska? Ale jo, v pohodě. Nebylo to zase tak těžký. Docela brnkačka. Držím palce. Děkujeme. Díky. Naschle. Ahoj. A to bylo dobrý. No, Belo, můžu na moment? jo. Ale ty asi víš, že ten článek v novinách nebyl úplně nejlepší nápad. To už vím. A nebojíš se, že ti to dá Lenérka nějak sežrat? Třeba u maturit? Říká, že ne. Na to bych zrovna nespoléhal. Já už jsem připravena na všechno. Drž se. Já to prostě
prostě nemůžu jen tak nechat. Jsem něco vymyslela. A proč jenom nejsme překvapený? No, Juli, ty si říká, že v tom tendru na ředitele, že je i Adam, ne? Podle mamky ano. Tak mu musíme pomoct. A jak? Založíme mu fanklub? Tím, že zaváříme lanerce. Teď u ústních je komise z různých krajů a škol a to. No a co? No, tak jim dáme vědět, co si o lanerce myslíme. Všichni. Každý na začátku řekne krátké prohlášení, jako všichni řekneme to sami, co si o ní myslíme. No a to přece musí mít u toho konkurzu nějakou váhu, ne? Když jsou všichni studenti, tak proti ní. To nezní špatně. No ale musel by to říct opravdu každý. Teď jasně. No, doufejme, že v komisi nejsou sami laneroví kámoši. No tak super, tak to zítra řekneme všem. Dobrý. A já prosím, nechte zvony znít. Jen prosím. Dobře, jenom prosím. Teda, Eliško, vy jste byla úplně jak nějaká Calamity Jane. Jo, a dneska to šlo samo. Úžasné, skutečně úžasné. Děkuji. Ještě teď na jedno ucho neslyším. Jo, byla to fakt paráda, Eliško. Výborně. To bychom měli jít oslavit, ne? No, určitě, to se musí oslavit. Měl byste vyvalit alespoň jednu bečku toho svého slavnostního moštu. Ne, já jsem myslel, že bychom šli někam do hospody nebo třeba do baru. Jestli s tím nemáte problém. Ne, já s bary rozhodně žádný problém nemám. Já mám problém s jinými věcmi. Já jsem myslel, že máte problém s alkoholem. Ne, jenom když o něm nevím. Jinak jsem v pohodě. Fajn, tak můžeme jít slavit. Víte co, já jsem unavená. Nějak to na mě dolehlo. Maturity, škola, závody, já půjdu spíš domů. Ale Eliško, to je škoda. Mohli jsme si udělat takový hezký večer, že? Opět nezapomenutelný, že? No. A co vám brání? Můžete si udělat nezapomenutelný večer i beze mě. Marceli, doprovodíte mě, nebo se chcete také zúčastnit nezapomenutelného večera? Doprovodím, samozřejmě, velmi rád. Tak si to užijte, pánové, a nashledanou. Já si jdu zbalit věci. Hezký večer. Tak co my? Taky to vzdáme? No to v žádném případě. Takovou příležitost si nemůžeme nechat ujít. To je stejně neuvěřitelný, že vystřílíte. Proč? Tak vy jste taková něžná bytost a vidět vás s pistolí, to je jako vidět Vílu a Malku s bazukou. Ale jděte. Ne, fakt. Jak jste na to vůbec přišla, že jste začala střílet? Ale jednoduše. Jednou mě přepadli, chtěli mi uloupit kabelku, tak jsme se trochu přetahovali, ale byli... Dva. Ano, byl to velmi nepříjemný zážitek. Byli... Velký drzí a hrubý. Ano. Pusťte to, pusťte to, pomoc! Co? Šuplíky zatraštěný, mrňavý. Eliško, to nemyslíte vážně? Nechte toho! Jau, pust to, nebo tě kuglu, ty krávo! Nechte ji na pokoji a vraťte jí tu tašku. No co to je? Dej si odkud, bábo, ale fakt! Položte tu kabelku na zem a jděte pryč. Dobrý, a co kdybys tu kabelku položila na zem ty? Třeba by se ti nemuselo tady nic stát. No to už je lepší. Nal jsem tu šalitofli a běž. Bacha, co to je? No, Počkej. Hele, to je dobrý for. Tak teď do strandy a naval tu kabelu. Ano, už jste tu, jedete výborně, pane poručíku. Jsou tu dva. Jsem se právě dovolal na policajty a ty vám vzkazujou, že toho máte okamžitě nechat. Fakt? Co když se necháme? Tak vás zavřou. Dobré zrušo. Ty vole, vy jste kašpaři. Ty mi naválte mobil, ty tu kabelu a my zdrháme pryč. Ani hned nepostřelí. No a tohle to je. Stříkací. Do prdele. Zdráme. Jediný pohyb a je po vás. A střílí dobře, je olympionička. A vy, Marceli, opravdu běžte zavolat tu policii. Ano, rozhodně. Haló? Přepadení. Nestřílejte! My nejsme zločinci! Jsme spojenci! Mír! A co myslíte, že teď Lenerová udělá? No, to skutečně nevím. Může mít Adam v tom tendru nějakou šanci. Tak v tuto chvíli asi těžko. Ale kvůli tomu tady nejsme, že? Dobře. Mám takový pocit, že jste neúplně pochopil situaci. Jakou situaci? Myslím, že jste nezohlednil fakt, že se budeme s Eliškou brát, že patříme k sobě. Nebo snad myslíte, že je ještě o co bojovat? Že jste pořád ještě ve hře? Ne, tak já samozřejmě plně respektuji
Eliščino rozhodnutí a respektuji to, že si vybrala vás. Nelíbí se mi to, pochopitelně. Myslím si, že nejste vhodný partner pro Elišku. No, ale to je asi zřejmě, protože vás nemám rád. Mě nemáte rád, protože si Eliška vybrala mě. Že byste jí mohl nabídnout něco lepšího? No, to asi těžko potom všem. Proto taky s vámi nehrají přetahovanou, že? To bych pochyboval. Každopádně se mi nelíbí představa, že by Eliška měla spojit svůj osud s člověkem, který používá nečisté zbraně. Co tím chcete říct? Například to, že podstrkujete alkohol někomu, kdo se s ním snaží bojovat. Ale to je konec konců už vaše věc. Něco vám řeknu. Pokud Eliška bude šťastná, budu se držet stranou. Pokud ne, nikdo a nic mě neudrží. Tady je na útratu. Za zbytek si dejte belgický mošt. Takže nechci slyšet žádný mám hlad, mám žízeň, potřebuju čůrat, nemůžu usnout, jsou tam bubáci, něco jsem ti ještě chtěl říct, kde mám méďu, mami? Zapomněla jsem na něco? Ještě říká, že jsi zapomněl umýt krk. Jo, tak tohle to přesně nechceme slyšet, jo? Teď si zapojte hezky do postýlky a vyspěte se. Pojď sem, dejte mi pusu. Dobrou noc. Papa, Dobrou. Promiň, ale já se potom včerejšku. Teď mě tady nemusíš hlídat. Budu v pořádku. Zamknu se a nikomu neotevřu, slibuju. Znáš tu pohádku o 7 kůzlátkách? Jak neposlechli, otevřeli branku a vlk je sežral. Tak to už nikdy. No, přesně tohle se tady říkala a nakonec si ho stejně pustila. Jo. Já z tebe nespustím oči. A vypadá to, že asi nebudu jediná, veď? Co? Já vím. To je hodně. Hele, prosím tě. Vždyť je to prýma chlap. A hodnej. Co ti tam píše? Je hodnej. Co čumíte? Peťo, ty už jsi doma? To už se nebudete s Davidem učit? Aha, to jsi ty. Tak ty už jsi se vycukal, jo? To byla ale rychlost. Zapomněl jsem si tady pár věcí. Jo tak, takže ty mě chceš ještě trestat. Tomáši, podívej se, nechci se na to vykašlat. Oba dobře víme, že se stejně vrátíš a mohli bychom ušetřit zbytečný kolečka, zbytečný peníze za tvůj hotel. Ahoj. Počkej. Ty někoho máš? Pust mě. Ty se mě snad štítíš, ne? A víš, že asi i jo? Trhni si. Tak jsme tady. Batman a Robin. Ježíši Kriste, jste v pořádku? Eliško, to bylo něco neuvěřitelného. Tahle malá statečná žena, křehká postava, které bije v hrudi srdce hrdiny, se postavila násilí a bezpráví. 5 chlapů tam bylo a ona vytáhla bouchačku a bum, bum, bum. Ale Marceli, tak to nebylo. Mami, prosím tě, nalej mu něco radši, jo? Eliška vyčistila naše město od zločinu. Nechtěl byste třeba rum? Jo, třeba čaj, rum, bum. To bude asi ten adrenalin, tohle. Honzo, co se děje? Uvědomuješ si, co se mohlo stát? Nic. Měla jsem to pod kontrolou.
Jsi to měl pod kontrolou. Jo. To je šílenství, Eliško, chápeš to? Ty jsi sportovní střelec, ty nemůžeš přece vytáhnout jen tak na ulici zbraň. Nejseš policajt nebo mstitel, nebo co si myslíš, že seš? Honzo, ty to nechápeš, to jsem nebyla já. A kdo to teda byl? No to byl někdo jiný. Já teda byla jsem to, ale nebyla to ta ustrašená ženská, co se v noci bojí přejít ulici, to byl někdo jiný. Jo, jasně, ale ty... Chápeš to? Já už se nebojím. Ničeho. Ničeho. Ani si tě vzít. Ježišmarja, pano. Jako... Jo. Vážně? Jo. Ano? Říkám ano. Eliško! Eliško! No, je to tak. Tak si střílej, kdy chceš. Když žádost o ruku, tak žádost o ruku. Tomu říkám žádost. Jestli chcete odmaturovat, tak si sundejte teď hned ty. Jste už konečně někam. Jsi normální cvok. Co ti je? Rodi, asi ne. Teď říkám prostě, že zůstanu s tebou. Tohle je špatný. Plán B. My máme plán B. Pořádnou rvačku. Jo, to může být.